prvním letošním sněhem došlo k několika dopravním nehodám. Jednotka územního odboru Most byla povolána na dopravní nehodu jednoho vozidla se zraněním, ale bez vyproštění. Po příjezdu na místo jednotka pomohla naložit zraněnou osobu do sanitního vozu. Zajištěna akubaterie byla kolem jedoucím řidičem, který i zavolal pomoc, a pak jednotka zkontrolovala úniky provozních náplní.